Představujeme vám moderního biznismena. Toto je Kuba. Kuba má vlastní e-shop. E-shopu se daří, zákazníci se ale čím dál častěji ptají, zda mohou zboží někde vidět, v klidu si z nabídky vybrat, či třeba ochutnat. Kuba se rozhodl vyzkoušet sdílený obchod. Může tak po libovolně dlouhou dobu představit své zboží zákazníkům a obchodním partnerům v již zařízené prodejně na atraktivním místě. Stačí teď jen své zboží vystavit a dát vědět klientům. Kubovi se daří. Zákazníci jsou spokojení a během pár měsíců si Kuba vybudoval už svoji vlastní prodejnu. Prostor sdíleného obchodu je tedy nyní volný pro dalšího prodejce. Hledáte kontaktní místo pro vaše online podnikání? Potřebujete místo, kde vystavit váš aktuální sortiment, případně novou kolekci? Kam pozvat obchodní partnery či zákazníky a představit jim své služby? Vyzkoušejte si již zavedenou prodejnu, snadno a bez potřeby vlastních nákladů na vybavení, třeba jen po dobu několika týdnů.